Rok 2015 je definitivně za námi. Jaký byl pro město Tachov, co se v jeho průběhu povedlo a co třeba naopak nevyšlo úplně podle představ. Nejen o tom jsme hovořili s prvním mužem města, starostou Jiřím Stručkem. Jak už jsem několikrát uvedl, rok 2015 byl přelomový a to z několika důvodů. Jedním z důvodů bylo oslavy 900 let od prvé zmínky o Tachově. No a u této příležitosti jsme si my všichni Tachované dali malý dárek, kdy jsme získali nový prapor města Tachová a samozřejmě i nově upravený znak. V rámci výročí spatřila Světlo světa také z brusu nová kniha, která mapuje celou 900 letou historii města. Co se týče běžného chodu, snahou prý bylo směrovat finance do všech oblastí. Povedly se například udělat nové komunikace jako Sadová, Štadrocká. Co se týče zdravotnictví, tak samozřejmě chceme z naší polikliniky udělat výkladní skříň, protože to zdravotnictví je pro každého na prvním místě. Tak věřím, že už obyvatelé si všimli změn, které se neustále vylepšují, prostředí je tam čím dál lepší. Neustneme na Vavřínech a budeme dál do polikliniky postupně investovat. Loňský rok ale přinesl také novinky třeba v cestovním ruchu. V květnu byla slavnostně zprovozněna nová naučná stezka na vrchu Vysoká, která láká návštěvníky z blízka i daleka. Slouží toto místo jako oddechové místo pro tachovany a jejich přátelé, nebo pro turisty. Já jsem za to rád a věřím, že to bude i tak nadále pokračovat. Co se týče sportu, tak samozřejmě i sport se dostal na větší výsluní v Tachově. Událostí roku byl v tomto směru samozřejmě postup zdejších fotbalistů do České fotbalové ligy. Musím poděkovat i fotbalistům nejenom za to, že postoupili do třetí nejvyšší soutěže fotbalové, ale že dokázali zajistit i dotaci na rekonstrukci trávníku, fotbalového hřiště městského stadionu a slouží to příklad pro ostatní a věřím, že to je i pro motivace pro ostatní, hlavně pro mládež, protože prioritou samozřejmě města je podpora mládeže, ať už v tělovýchově, volnočasových aktivit, v jiných věcech, takže věřím, že i do budoucna se budou dařit dobré věci a budeme mít z toho všichni radost. Z toho, co v loni nevyšlo úplně podle představ, zmínil Jiří Struček třeba slavnostní ohňostroj, který měl být už o historických slavnostech. Kvůli počasí ale nevyšel ani ve druhém termínu. A nakonec se to podařilo na, v rámci novoročních svátků nebo novoročního prvního roku 2016 a věřím, že to byl takový krásný vstup do další stovky do roku 901 od prvé zmínky o Tachově. Ze stěžejních akcí, které město čekají letos, zmínil starosta například tolik potřebné rozšíření parkovacích míst na sídlišti Rapotínská nebo vybudování chodníků v Chodské ulici. I po něm volají obyvatelé už další dobu. Všeobecně je přání starosty související s chodem a rozvojem města v novém roce jasné. Věřím, že i letos zase okruček někam postoupíme a budeme si říkal, že ten tachov náš je stále krásnější.